Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art. Na závěr chci poděkovat. Sama sobě. Chci si poděkovat za to, že jsem v sebe věřila. Chci si poděkovat za všechnu tu tvrdou práci. Chci si poděkovat za to, že volno u nás prakticky neexistuje.